Tohle jsou mobily z reálného světa v Minecraftu. Děkuji za video. Jako první tady je, jak se vybíjí mobilní baterie, když kopeš pod sebe. Koukej! A tohle bouchal je prostě telefon, který nemá žádnou značku a hnedka se to rozbilo. Tohle Xiaomi, to je jakoby telefon, se z Číny a moc to nevydrží. Koukej, on se vybíjí docela rychle. Xiaomi je mega dobrý telefon. Jako nic moc, rozpej. Samsung vydrží hodně Samsung, podle mě. Samsung. Co máš za telefon, bouchale? Jak já mám iPhone, ale co Samsung vybuchuje, tak to jsem rád, že mám iPhone. Což je hrozně rozmazaný bouchale, iPhone mají jenom rozmazlení lidi. Jako jo, měl koupit rodiče, protože jsem si ho přál k Vánocům, to vadí, že mě ho koupil. Já vej se taky hned vybije, vidíš. iPhone! Oh, iPhone. Bouchale, se já mám za telefon. No. Já mám taky iPhone. O můj bože, to se bíjí hrozně rychle. Jako, ne, iPhone vydrží hodně, proč mu padl záchod během toho, co těžil? To je skibidy toilet, počkej, tyka Nokia. Nokia je ten nejpevnější telefon na světě, vydrží strašně dlouho. A on se nikdy nevybije, Nokia se nikdy nevybije, koukni to se dobí. Jo a what? Co to je, oh můj bože, on se dotěžil až k bedroku. A úplně se nabil. A tohle, jsou telefonní baterie, jako by když jdeš dopředu, koukni, iPhone 15 jako se zahřívá hodně. Ne, to je bouchale iPhone 1 až 5, to jsou ty starý iPhone, tyka iPhone 6 až 8, to jsou ty trošku novější. Tak, počkej, to se vybíjí celkem rychle, bouchle, co máš ty za telefon, jaký máš iPhone? Já myslím, že mám iPhone 14, nebo to mi dali rodiče minulý Vánoce, ale jako mě by zajímalo, kdo má třeba iPhone 1, já jsem v té době ani nežil, nebo kdy byl iPhone 5, chápeš? To nevím, jako já mám iPhone 15 a ten vydrží celkem dlouho, ty máš taky iPhone 15, máme úplně stejný mobil přece. Jo, vlastně máš pravdu, já nevím, jak já se v tom nevyznám, iPhone 12 až 13, on je takhle dobrý. To jsou dobrý. Ty novější, okay. O můj bože, to vydrží hrozně dlouho, protože jsou úplně nový, tak, to se vidí celkem povrchu, má 80%. Jak to udělal v Minecraftu, že tam takhle cesta, co je do boku trospy? Jak to udělal? To je zakázaný ilegální mod. Tohle jsou kamery. Tahle kamera na iPhoneu, jako jo, je prostě taková, že to vypadá dobře, víš co? Stejně jak v realitě. A Nokia to bude jeden blok, ne? Jako iPhone má hodně dobrou kameru, máš pravdu, no to je jeden blok. A Nokia má strašně špatnou kameru. A teďka bude Samsung. Ne, teď je Huawei. Huawei, mega zoom. Jo, co to je? Huawei je mega dobrý telefon, to si to můžeš zoomnout úplně. O můj bože, to vypadá hodně dobře. A vůbec se neskazí kvalita, co je tady tohle Sony? To už nevyrábí, ne, telefony. Ne, jakože Sony má hodně Co to je? Ty jsi najednou z toho velidřil. Co to je za kameru, to je nějaká divná kamera a 360 kamera, jak to bude fungovat? Počkej, on jde dovnitř no, podle mě ho uvidí ze všech stran, Okej. Okay. What, to funguje, no jo, vidí ho ze všech stran, to je mega dobrá kamera. A jak funguje jako 360 kamera v telefonu? A teď jsou baterky, když jdeš rovně před sebe, tohle Nokia to půjde do nekonečna, to bude chodit do kruhu. No, to se prostě ještě bude nabíjet. O můj bože, 100% pořád. Samsung, to se vybije pomalu ze začátku a pak rychle, víš co? Samsung jakoby začátku v pohodě a pak už to jde rychle dolů. Jako moje mamka má Samsung, ale počkej, teďka se zastavil a teďka půjde zpátky jo. A nabije se to. Ne, teďka se to měl zpravdu bouchle, hrozně rychle se to vybil. Teďka je Xiaomi. Xiaomi, OK, to vybije mega rychle, koukej na to, jako to bych nechtěl mít, to vybouchne, koukej. 3, 2, 1 a exploze. Jako lidi, počkat, pokud máte Xiaomi, tak s vámi napište, že se vám to vybíjí takhle rychle. Tak to zase nabíjte, mega divný. To se dobí, jako to nechápe, funguje iPhone, to bude podle mě hrozně cool, to bude cesta, co bude, vidíš jak je dlouhá, iPhony jsou nejlepší, já to povídám furt, koukej. Jako iPhone se vybíjí celkem rychle, aspoň ten můj, no ten se vybíjí hnedka, vidíš to. On vyšel ze dveří a hned se to vybilo, uteklo to úplně rychle, tak čekal jsem víc a tohle, je nějaký čínský telefon, co nemá značku, nějaký fake telefon, chápeš, hnedka vybije a vybouchne, o můj bože, máš pravdu, bouchle, vybouchl. Protože ten telefon se přehřívá, víš, když se to rychle vybíjí a tohle jsou telefonní baterky. Přes pavuče a Nokia, jako, vidíš tady, jak pomalu se vybíjí, vidíš, ta se nevybije nikdy, to uběhne celá věčnost a nevybije se ani o procento. To, no. Pět dní. Tak, o pět dnů později a je pořád na stejném místě, o můj bože, to se nikdy nevybije. Teďka je Samsung, takže Samsung se vybíjí celkem rychle, ale iPhone se vybíjí nejrychleji. Tak, projde to, teďka šlapne ten SoulSand, dobrý, a už to skoro vybitý, o můj bože, to se bylo fakt rychle. Teďka pro mě bude Xiaomi. Fakt nevím, je tam, ne, Huawei, a to je iPhone, to podle mě ledový. Asi jo, takže Huawei se bíjí celkem pomalu, Huawei je hodně dobrý telefon. Jako občas, a jo, iPhone, what, takhle rychle se vybije, a co tam je napsaný? Jo, vybíjí se takhle rychle. Nabíječka. Prostě napsaný, že se vybil, počkej, nabíječka, powerbanku, to je powerbanka. A what, kouňák běží rychle zpátky a zase to došlo, jako iPhone je výkonný, ale rychle se vybije, víš co? Jo, mě už se teďka vybil malý mobil, počkej, jo, dobrý, ještě nabitej, o můj bože, on běhá hrozně rychle. Ty dozáštíš vydat na mobila, tak je to rozpej. Jo, mám úplně stejný mobil přece. Tady tak jsou. Teďka je mobil jako hráč. Jo, přesně tak, takhle je hráč, co je Nokia, jakoby. On podle mě odpadl do lávy, ale nic se mu nestane, protože je hrozně odolný Nokiou. Jde rozbít podle mě bedrock trospy. Nevím, jestli to pravda, je to mé teorie a prej to jde.
Nic se mu nestane, nic. Ta teorie je pravdivá. Nic. Nokia fakt nezničit bedrock. Tak, teďka je iPhone. iPhony, bouchla, jsou strašně křehký. Jednou spadla, úplně se mi rozbil. Já hned to praslo, to úplně jako můj iPhone, úplně celý popraskaný. A teď úplně vybouchne, ne? To vůbec nevydrží. iPhone fakt jako vydrží málo, no. To je dobrý tam mít kryt, ale mně se nelíbí mít kryt na mobilu. Samsung taky praskne. Oh, Samsung, jakože Samsungy jsou celkem pevný. On neprasklo a tohle už vás zničí, toho už praskne, si myslím. Myslíš, že ne? Jo, praskne. To už určitě zničí, tak? Jo, no, co je tohle? Co to má, proč má ty šipky? Co tady Xiaomi má šipky, Xiaomi? No, nevím, proč má ty šipky. O můj bože, co to dělá? Já jsem nevěděl, že Xiaomi funguje takhle, že můžeš ovládat gravitaci, jako být Xiaomi je docela... O můj bože, tak není to tak dobrý, jak jsem si myslel. No, jako nepřežil to. A teďka zkouší durabilitu těch telefonů, tak jo, spadnou. iPhone vyrobený v Číně, jo, jako docela lehce se rozbije. Xiaomi se taky rozbije lehce, jako jsou úplně jako měkký hrozně. No právě, to bych mohl klidně zlomit. Huawei se rozbije už pomaly, protože Huawei jsou celkem pevný. Teďka iPhone. Bude, co teďka bude iPhone. To vydrží dost. Tohle iPhone vydrží vyrobený asi jinde než v Číně a tohle Samsung. To nejde, nejde to skoro zničit. Nejde to skoro zničit. Co je ten bedrock? To je Nokia. Vsadím se o 1000 diamantů, že to Nokia. Já se vsadím o 100 000 diamantů, že to je Nokia, no. To bude Nokia. Jasně, že to Nokia, to nevykope, kámo, no, to ani nekop. Nokia. Já jsem viděl video, že oni přijeli Nokia tankem a ten tank vybouknul. Já jsem taky viděl, omůj, protože to nezničí, to rozhodně nezničí. Wow, kamo, vzdej to, Nokia versus ty, 1-0, on to vzdává. Já se mu ani nedivím, ani vůbec nedivím. Kreativ. No, ale to se nepočítá. Tohle jsou baterky mobilu, když hraješ nějaký hry, koukej, Subway Surfers, to je super hra, běž. Sbírá penízky. Jako vybíjí to pomalu. Vybíjí se to celkem, ne, celkem rychle se to vybouchlo. On ani se dostane na konec a bude to mít vybitý. On je noob, on to neumí, já bych se dostal na konec. PUBG, jak kdo hraje PUBG na mobil, to je mrtvá hra. Ne, to je dobrá hra, to hraje můj malý bratránek, o můj bože. Utíkej. Ne, tak to se vybylo mega rychle, on se ani dostal na konec. Minecraft, já hraju Minecraft pořád na mobilu, na komplu, na Xboxu, na PlayStation, všude kde jsem. A to se vybíjí docela rychle, protože ten svět žere hodně baterky, to rozpěch, hlavně survival. Jo. Protože ten svět je neomezný, že jo? Jo, tam můžeš jít prostě, já jsem jednou šel u babičky, když nám bylo o prázdninách, jsem šel prostě 5 hodin rovně a stejně jsem nedošel na konec. Dobře, ten svět přece nekonečnej bouchale, on tady prostě těží a pořád má nabitý mobil. Jakože Minecraft je mega dobrá hra, to je moje nejoblíbenější hra na světě. To je závodní, koukej, jedem! Jo, tam závodí s auty. To je hodně náročné, ono to má hrozně dobrou grafiku a tohle jsou kamery v jiných zemích, jo, jako telefony. Co? Tohle je kamera v mobilu, jako USA v Americe. Kvalitní, jako tak, tam se vyrábí iPhone, takže je kvalitní. Čína. Teďka je to v Číně, tam to bude mega nekvalitní určitě, protože Čína je špatná, jo, prostě 3 bloky. A to není moc kvalitní, co tam bude dál. Austrálie, to bude vzhůru nohama, koukej. Jo, to bude určitě vzhůru nohama, to bude určitě, no máš pravdu, je to vzhůru nohama. Věděl jsi, že v Austrálii se splachuje záchod na druhou stranu? Jo, teď je to jasný, to ví každej. A Rusko, jak tam bude vypadat, tam bude zima, ne? Tam bude nasněženo. Jo, měl jsem pravdu. Ruska je hrozná zima, no. A co bude jako poslední? Podle mě bude poslední Indie. Tam budou krávy. Jo, je Indie. Tam budou krávy. No, měl jsem pravdu. Ha. Jak to víš všechno? A tak jako, protože v Indii je kráva posvátná. A ten týpek je prase, koukej. Nice. Což ty, bouchale. Tohle jsou postele. A tohle, když se snažíš usnout, to je ti hrozný vedro trospy, že jo? Jo, teďka je hrozný vedro, jak je léto. Jo, ale jako asi nějak spí, ale mu fakt vedro, ale když usneš, a nebo když potřebuješ vstávat, tak se cítíš úplně jako kdybys ležel na ovečkách, jako protože je to hrozně porný, že třeba jakmile musíš stát, tak se ti nechce. Jo, jako vůbec se mi nechce, prostě když stávám do školy, tak bych se nejraději ještě spal třeba 5 hodin. Jako jo, ale to mě mama nenapsala omluvenku a tohle, je když nemáš deku, to je hrozná zima v posteli, já nedokážu spát bez deky. Já taky ne. O můj bože, on se úplně klepe zimou. Chudák vesničánek, moc mě mrzí, že tě zima. A tohle mě to taky hrozně mrzí. S přikrývkou, on tam jako v lávě. Já bych se možná trošku odkryl, jestli se cítíš jako v lávě, kámo. Jo, a pokud je kvíte, tak se prostě odkry. O můj bože, to by asi nenapadlo, ale jako i tak usnul, to je důležitý. Tohle, když se skrýváš před monstrama, tak se cítíš pod dekou, jako pod bedrokem. Jako asi jo, já jsem slyšel, že pod posteli žijou příšery. No, já se tam raději nechci dívat, o můj bož, teďka jsi mě úplně vystrašil. Tam jsou! A teďka, když máš pod postelí creeper, co? Hlavně, aby nevybouchli, oni vybouchnou. Já už nebudu nikdy spát, ne! O, já se bojím. Tohle jsou textury v roce 2024, což je teď, jako vypadají do 3024! Co? What? To je mega realistický. Já doufám, že budu žít i za 1000 let rozpět, abych takhle mohl hrát Minecraft. To by bylo mega skvělý. Co ten tohle kámen? Je teda normálně už náš rok. Tohle je teda
kámen v roce 2004 co? Yeah. To ani není Minecraft, to ani není Minecraft. To je úplně jako kdybych šel v realitě ven, Trospy. To je úplně jako kdybych šel v realitě ven. Já to nechápu. Jak bude vypadat tady to dřevo, Trospy? Podle mě to bude vypadat jako dřevo v reálném životě, počkej, přijde se to předne, o můj bože, koukej, takhle vypadá dřevo v mým domě. Jako jo, takhle vypadá podlaha na zemi, jakže to může být v Minecraft, to by měli zakázat, to by mi vybouhnul počítač, kdybych tohle měl. Asi jo, no a co je tohle, to je lapis lazo nebo voda? A podle mě, co to, what? To vypadá jako planeta, jakože země, že? Počkej, to vypadá úplně stejně jako v realitě, jakože mu nevybuchl počítač. Jsi viděl někdy lapis v realitě, já ne. Glowstone, jo, to mě zajímá. To bude mega svítit, to bude mega moc svítit. O můj bože, to vypadá hodně jako dobře. Jako popcorn to vypadá, jako popcorn, mňam. Nebo jako slunce to vypadá. To jo, co bude další, co tady bude tady, co bude tady. Led, jak může vypadat dobře, to nemůže vypadat dobře, to vypadá nudně. What? To bude tak moc realistický, že to roste. O můj bože, tam je aj odraz. To vypadá jako na Antarktidě, kdyby schodil potom ledovci. Já to chci tenhle Minecraft, prosím. Já bych to nejraději olízl. Jo, přesně, to bych taky zkusil, a tady máme knihovnici. Co to je za knížky? No, nevím, ale ty poučiny vypadají celkem děsivě. Jako jo, vypadají prostě takový, jaký mám nahoře v koutě, protože se bojím pavouku. Já mám taky tady pavoučin, protože já se prostě neuklízím v pokoji. O můj bože, teďka tady je nějaký plot. Co to je? To vypadá jako plot, co máme na chatě. Jo, máme taky takovýhle na chatě. O můj bože, to vypadá hodně dobře. A co bude teďka? Co bude teďka? On to otevře. A jo, to jo, otevří. Dá se tím projít. Minecraft fyzika Java versus Lego. Jak je v tom může být rozdíl, když Lego je prakticky Minecraft, ale akorát v realitě ne? Já nevím, to je divný, počkej, tohle je teda prostě Minecraftová verze klasická, to vybouchne to TNTčko, tak tam bude Lego verze, o můj bože, ale pokud to vybouchne v Lego, okay, tam budou kostičky, ne? Jo, to bude pravda, to, když na to stoupneš, to tě bude bolat podle mě noha a vezme ti to třeba, podle mě ti to dá instakill, když stoupneš na Lego v Minecraftu, tak ti to vezme všech 10 srdíček. Jo, protože to strašně bolí, když to vybouchne, bude ty kostičky, to je realistický Lego. O můj bože, jak to vyletělo, já možná si vezmu Lego a taky to takhle odpálím, já vám to udělá. To bych neskoušel, teďka tady vyroste ten strom, to je prostě klasický Minecraft, nic zajímavého, to všichni už známe, nicméně teďka tam bude ta Lego verze, já se hrozně těším na tu Lego verzi. Tam jde vidět, že to zůstane jako ve vzduchu ten strom, víš co, protože není tam nic zajímavého, ale tam žádná fyzika, ale podle mě, pokud zničíš ten Lego, tak se prostě celý zroutí. To doufám, jako to vypadá úplně jako Lego v realitě, to musí mít tak dobrý počítač ten týpek, že se mu ty videa nesekají, že jo? Jo, počkej, už se to zroutí a vidíš. Už to padá. Wow, koukej na to. To je hustý, pane bože, přesně, že na to šlápne, to bude strašně bolet. To je úplně jako kdybych, já nevím, měl nějakou Lego drť, ty bude dělat redstone obvod, jak se dá udělat redstone obvod z Lega? Vezme tlačítko, OK. Nic zajímavého. Ani to nefunguje, tak tam dá redstone, aby to fungovalo pořád. Nicméně, když to bude Lego, tak to bude hodně tesný. Wow, koukej, jak to vypadá ty redstone, to je divný. No, mně se to líbí, to je úplně jako v Legu. Jako jo, ale je to až moc tlustý oproti tomu bloku. Tohle tlačítko, jak to vypadá, to je mega zastaralý, jak to svítí, jako je to divný trošku. No, je to trošku divný, no, tak tam ten redstone blok, až to rozsvítilo. Ale vypadá jako to hodně dobře. Jak tam jsou ty nápisy Lego na těch tlačítkách, to je fakt dobrý. A máme tady Javu, a co bude dělat s tou Javou? On staví žebřík nahoru, vidíš? Jo, vidím. Vyleze na to a teďka se, počkej, on skočí dolů, nebo co bude dělat, jo, skočil dolů. Jako les po Lego žebříku musí hodně podat do nohou. To fakt jo. Hodně. Teďka se tady dělat z Lega, to se mi moc nelíbí, bouchá ten Lego žebřík. To vypadá jako nějaký divný schody, jako to není moc povedený. Jako tohle je zatím nejhorší Lego blok, co jsem kdy viděl, a ostatní Lego bloky byly docela v pohodě, a to docela špatné. Tohle je mega špatný, to byl lepší Minecraftový žebřík. No to jo, no, uvidět, co tam bude mít dál za Lego bloky. Schody, OK, schody jsou docela zajímavý bloky. Tak. On se staví prostě schody nahoru. Jakože schody jsou mega dobrý bloky, protože jsou vlastně takový poloviční, chápeš? Přesně, a hlavně ty když děláš schody, tak ti to ušetří strašně moc místa, když potřebuješ jít nahoru, když jsi měl slaby, tak potřebuješ dvakrát víc místa. O můj bože, a ty Lego schody vypadají mega dobře. Jo, ze spodu! To je taková ta Lego kostička, tak? Jo, to je podle mě Lego Duplo, tady s tím si hraju já, to je pro menší děti, normálně Lego až třeba od 10. To by je kolik? To by je 7, ne teďka? Nechci, aby ses mi smál, takže to nebudu říkat. Okej, teda, ten zničil bambus, cukrovou třeňu a kaktus a ta animace toho padání není moc dobrá, ale v Legu to bude 100krát lepší. Ten kaktus vypadá hezky, ale moc se mi nelíbí ten bambus, to je taková divná tyč a ta cukrová třtina taky nic moc. No uvidíme animaci, jsem zvědavý. What? To se prostě zaroutilo dolů, tohle taky a ten kaktus taky.
jak se to točí, ještě tak vypadaly hrušky na zem. Minecraft versus Lego versus Roblox. Já paní Minecraftu, moc ne. Já fandím, jako chci mít něco jiného než Roblox. Fuj, Roblox vypadá hrozně. Roblox je dobrý, a tohle to nevypadá, co to je, tohle je Roblox, nevím co to bylo Roblox. Tohle je Lego Roblox podle mě. A ok, co tady bude dál, tohle bude Roblox, ok. Jakože ty Robloxy mají hrozně malou kvalitu. To jo, za to nemůže Roblox je takový, ale tohle je Lego, Lego je asi nejhezčí, ne? Jo, mně se nejvíc líbí Lego, no, hnedka po Minecraftu. A tohle je dýně, to mě zajímá v Roblox. To je divně. To má dva pixely a v Lego je to hnusný, blá, to není hezký. Jako vypadá to docela vtipně, no. Co crafting table v Robloxu ani není crafting. Vypadá divně, vypadá fakt divně. Vypadá hrozně. A v Lego vypadá mega drsně. To je jako Lego Fortnite. Jako jo, no, ale jsem nikdy Lego Fortnite nehrál. A tohle je nějaká ovce v Robloxu, to je fakt divně. To je děsivá. Lego je dobrá, Lego je dobrá. Já Lego je rostemlá, to je jako ovečka z ta ovečka. A jako jo, no. A tady je prase, to jsem já. Takhle nevypadám v Robloxu. Boj, a v Lego jsi celkem hnusnej, bouchal teda. Já nejsem hnusnej, ale v realitě jsem super nádherný. No to jo, a teď kde je slepička? Ona nemá oči v Robloxu, ona má takhle na straně. Má na boku a v Lego je má takhle, jak se jíbou ty křídla, to je vtipný. Jo, ona neodletí. On je přilepená lepidlem, podle mě. Water bucket, MLG, Java versus Lego. Jako, víš co, dokážeš udělat vodní kyblík? Jo, dokážu. Povedal jsem to jednou v životě a to jsem zkoušel asi 100 000krát. Dá to? Dá to dobře. On je mega dobrý. Týka v Lego, o můj bože. Ta sekera, cool. To vypadá drsně. Padá dolů. On to dal. Co? On je fakt dobrý. Jako, on není noob. Tenhle týpek je podle mě profík. On se živí tím, že hraje Minecraft rozplay. A jo, máš pravdu. Ale ten Lego kyblí byl hodně dobrý. Teďka dává klec s tou loďkou, Minecraft to zvládlo, ale Minecraft není nic drsný a v Lego to bylo lepší. Jo, to Lego vypadá hodně, už si ta loďka má úplně zajímavý tvar, koukej na to. Jo, to vypadá jako nějaká závodní loď. To bylo povedený, vypadá fakt dobře, a co tady máme dál? Počkej, on dojde dát klačit s pavučinou, to jsem nevěděl. Jako jde to, ale to mega složitý. Jak to, že to dál zase? On je fakt dobrý, ten týpek je prostě pro, on je možná i hacker, nebo nevím, jestli hacker nebo pro, ale dal to dobře, co máme tady. Pavučina, OK, paráda, dobrá práce, taky to dál. Pěkně, super. pěkně, to je dobrá pavučina, ta legová. Java versus Lego. Uvidíme, co bude lepší. Čemu fandíš? Já fandím Lego. Já fandím Minecraftu, jako fandím klasickému Minecraftu. Fuj, to není hezký. Ty to říkáš jenom proto, že tomu nefandíš. Máš pravdu, no. Jako vypadá to fakt divně, je takový nic moc, jako Minecraft je fakt lepší, co květinky, to bylo podle mě taky divný v Lego. V Lego nejde udělat kvalitní květinky. Ne, to je celkem hezký, jako mi se to líbí. No, jako nevím, je to takový zvláštní trospy, co láva, jak bude pát láva v Lego a v Minecraft, to je hodně divná. Fuj, to je hrozný, jakože voda je v podě, ta láva je hrozná. Jako jo, je fakt zvláštní, co tady bude dál? Bambus a to už tady bylo, máme... ale podle mě to je líp Minecraft než v Lego. Tady to má i ten vršek, vidíš, to jsem ani nevěděl, že roste na vrchu, to je na vrchu bambusu, jako. Jo, teďka jde emerald blok, to jsou vzácní, ty vzácní bloky. Okay, to je hrozný. V Lego to vypadá všechno stejně, akorát s jinou barvou, to je hrozný. To vypadá fakt špatně, a oreška taky byl podle mě hnusný. Co to je, fuj. Minecraft versus Roblox versus Lego, OK, tohle mega battle. Fandím Robloxu. Já Minecraftu zase. OK, máme tady prostě takovou travičku. A to vyhrál si zase Minecraft, Roblox to vyhrál si zase Minecraft. Jo. Tohle vypadá dobře, ty nemáš rád Roblox, rozpej. No jako mám rád Roblox, ale ty textury jsou hrozný, to je prostě jeden ku jedné. Jako jo, no, tam no to je asi jaká je to hra, ten creeper vypadá vtipně, jako nějaký plišáček. Jo, to je celkem vtipnej, no, a počkej, bude vypadat jako Lego, to je celkem divný, děsivý. Divný, jako jo, je to takový fakt zvláštní a docela creepy, a ty máme, co to je, to máme nějaký jako prostě kombinací bloků, v Robloxu vypadá hrozně, dobře, jo, beru zpátky. Jo, to vypadá fakt strašně v Robloxu. Jo, vypadá to otřesně, hlavně ty knížky, to TNTčko ani nevypadá jako TNTčko. Fakt hluzá. Ale v Lego to vypadá dobře, podle mě. Jo, jako v Lego je to docela v pohodě, no, ale jako malo by to být asi trošku lepší, uvidíme, co tam bude dál. Zombík. Co to je? Roblox zombík je hrozný. On vypadá úplně hloupě, i v Lego vypadá docela hloupě, jako fakt Minecraft tohle zase vyhrál. Trospitio, ty jsi fakt dobrý, jako co jo, já jsem dobrý týče. Hádač. Tohle je zase cukrová třtina, kaktus a tohle nějaký jiný Roblox. Jo, to je nějaký jiný Roblox, tenhle vypadá už trošku líp, ale a to Lego? Počkej, to Lego vypadá podle mě dobře hodně. Jo, jako jo, tohle je v Lego víme, že... A ty oblaky jsou dobrý v Lego, ale... Jo, ty jsou hodně dobrý, tady je Nether portál. Prosím, kdyby Netheru.
Jasně, že jsem byl v netru, když jdu zabít draka, tak tam musím vždycky. Máš pravdu. O, Lego portál vypadá mega dobře. Jako jo, to je fakt povedený. Jako podle mě asi vyhrál Minecraft, ale co myslíš? Minecraft nebo Lego? Jestli podle vás je Minecraft nejlepší, tak chlitně to dát tlačítko Lego, nakupujte nám bůh až teďka CZ.